superstar. Československá Už superstar. Marek nevie, čo Ty ani nevíš, co moderuje. Československá superstar. Jo! Jasný tu všichni? Tak, máme tady nějakých Slovákov. Já jsem Čech. Já jsem Tibor z Bratislavy. Češi. Jo, Čech, Ja som Slovák, Páľo. Já jsem Čech. Čehúni neposlúchaj. Jsou Češi. Čehúni neposlúchaj. Je to Československá nebo jenom Česká? To je Československá. Československá jeden. Nově tak. Jdem na to. Tady